Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Takže ahoj, vážení přátelé, já bych vás dneska chtěl přivítat u historicky prvního, doufám, že budete slyšet, protože je možný, že přes ten větor, co tady fouká, bordel, špína, bordel. A chtěl bych vás přivítat u historicky prvního vlogu, který možná ani nemusí být, záleží, jak vše půjde podle plánu. Aktuálně se teda nacházíme v autobusu, já jsem se musel podívat do techničáku. Je to teda MAN a je to MAN Diamond 13. Já nevím, to vidíte takhle. MAN Diamond 13. Jo, má to 338 koní, 56 míst k sezení. To si myslím, že jsou nejpodstatnější informace, které nás zajímají. Takže to vypadá takhle tenhle mazel. Musím uznat sportovně, že jsem... Ten vítr. Musím sportovně uznat, že se mi s ním jede pěkně. Přijel vlak, protože se nacházím, já jsem zaparkoval tady vlastně na místním chlumecko-sidlineckém nádraží. To je jedno, vás asi zajímá, proč točím tenhle vlog dneska. No tak za prvý, protože furt cestuju a už jsem si rozhodl, pořídil jsem si Lamax X10 1 kamerku, takže je to zároveň takový její test. Mám ji teda na čele, pochopitelně. Co tu máme a nemáme? Dobrý den, pane řidič. Kam to bude? Já bych sem chtěl tak, já se teď přivez, můžete aspoň vidět, jaký bordel, čipsy jsou moje, jsou to většinou malí děti, já nevím, 7-8 let, no, víc ne. Ale bordel dělají znamenitý stejně. No. Hlavně ty řízky. Za sedačkama, to bude pecka zase. To bude pecka, až přijedu. Tak, tady nic dělat nebudu. Tady máme záchod, ten bude určitě zamčený, ale... Jasný. Klíč máme, o to nejde. Klíč máme, ale... Ale, tady je ložnice, tím bych se rád podíval. Ale, odsaď to asi člověče... Jo. Tak, tady většinou spí řidiči, to je takové tajné jedno, tak. Wow, tady je takový svinec, tady bych teda určitě chtěl, haló, telefon, tady jsou nějaký výstražný a já je hledal na palubovce, já nemůžu najít, oni jsou asi tady, nebo já nevím, dobrý, smrdí to tam kafem, tak, ložnice, ta je úplně prázdná, tady můžeme se podívat ten záchod, já sám jsem zvědavý, v jakým je to stavu nebo není. Takže to bude vlastně takový vlog, já ho pojmenuji první jízda s Manem, Diamond a tak dále. Koukneme se i na palubní desku. To všechno... A, parkování. To všechno přijde. Tady je pár věcí, co jsou i pro mě novinka. Jak říkám, tohle je opravdu moje první procházení tělem s tím autobusem. Líbí se mi i ty sedačky docela. Takový fajně. Docela fajně. Tak, nic, už jsem tu byl. A jsou důležitý prostory, ty střešní okna jsou taky fajn. Hlavně tu fajnka, tady by měla být lednička, potažmo kávovar. Otvírat to radši nebudu. Protože pak to nedám dohromady a nikdo mi nepomůže. Podívám se spíš tady, to mě zajímá. Samozřejmě není klíč od toho. To je klasika taky. Dobře. No, oni to schválně majitele zamykají, aby tam lidi nelezli, ale já jako říct, když bych se tam rád podíval. Podíváme se do srdce autobusu. To myslím, bude z vás zajímat všechny nejvíc. To mě to bude zajímat hodně. Tak, rukavičku jsem si na to vzal. Tak, tady bude někde uchyt.
Tak. A to se mi zdá, kdyby to bylo vytržený ze zdi, to je masakr. Tak tu je světlo, řemeny, a já to koukám, ono to vypadá, tady je teda měrka asi na vodu, ne asi, ale určitě, že voda tam nějaká je. Taky všechno spuchřelý, starý, je to jako dobrý, je to stroj, je to dobrý, ale když se to neudržuje, tamhle chlístá volej, koukám. Tak měrka na volej, by měla být toto. Chválně, už tady stojím. No tak, co se voleje týče, tak to bychom mohli prodávat. Co se voleje týče, to bychom mohli prodávat. Takže na volej, au kurňa, práce. Takže na volej dojedem, na volej dojedem. Na volej dojedem, na vodu se zdá taky. Jak říkám, já už jsem hlavní kukandu a tohle udělal ráno. Musel jsem samozřejmě, když jsem do toho vlez poprvý. Tak teď už jen tak zběžně s váma si to ještě procházím, aby jsme věděli. O. Ukážem si vyplnění stazky. Tak. Začátka. Ten man jako jediný má tři. Sranda byla, že když já jsem vyjel, jsem furt koukal od tohohle až někdy pomalu před Prahou jsem všiml, že ho mám i tady. Dobrý. Do srandy, čerpací karty a tak dále a tak dále. Tohle to možná si pamatujou jenom někteří z vás. Tam on to vyndat nejde, dokavať to není nastartované. No to nevadí, takže my si to nastartujeme, tady se to startuje vlastně docela dobrým způsobem, ráno mě to málem zdrželo, protože klíček se otočí na doraz. Tak, teď to tam zakvedlá a zašustí, tady vlastně naběhne displej, ono to asi teď nebude vidět, protože svítí to sluníčko, ale tam naběhne displej. Tak a teď se to tímhle jednoduchým tlačítkem. Voilà. Jak výška 3,85. Tak, co tu máme? Máme tady teda ten záchod. Máme tu dveře, to je standard. Tady jsou rolety. Tamhle to vystřiže na to zrcátko, to je dokonalý. To je dokonalý, tak. Tady máme i... že už jsem to neudělal dávno, to taky hezké lidi, pařák, já bych vám to nepřál, nepřál. Hrozný pařák, hrozný. To se nedá. Tak, ale co jsem vám chtěl ukázat, tady to, je sranda, to mnozí z vás vůbec neví, co je. Protože já už taky víceméně jezdím na kartu, ale tady to, to je pecička. To je pecička. To je pecička. Počkej. Tak, tomu se říká kolečko do tachografu, takzvaně. Na to se jezdí podle AETRu. Dneska už je to všechno zase to, ale... Dneska už je to všechno o kartách, ale vaši dědové, tátové, kdo řídí a jezdili, tak tohle to minimálně musí znát jako své boty. To bez tohohle normální šofér věc nemůže. Co se sem píše? Kromě toho jména, který snad zamažu, pokud si na to vzpomenu, tak se sem vlastně píše. Odkud jsem vyjel? Kam? Datum, SPZ-ka a počet kilometrů, když jsem vyjížděl, což bylo 463 781, to by asi odpovídalo. Tohle je v pohodě, takže to je asi takhle všechno možná vlastně. Já teda ještě, až se rozjedu a pojedu je vyzvednout, tak ještě to zapnu.
abyste si vychutnali taky čas jízdy s manem. Tak, ale to máme ještě nějakou necelou hodinku, takže já si asi dám něco k snědku. Mám tady nějaký rohlíky, ty chipsy dojím, mám tady ještě nějaký rohlik. No a zkusím se teda ozvat až... Ahoj a vítejte u dalšího pokračování ze hry Basimulator 2020. Aktuálně jsme si koupili mana, diamanta. Ha! Učí tady klimatizace, takže já nebudu moc slyšet, že jste to vy, tak jsem si i zatáhl hokínko. Mám vždycky pocit, že na mě spadne. Ale. Takže ještě jediný nám zbývá roztáhnout žaluzie. Tak, ještě trošku, ať vidím na zrcátko. Ať vidím na zrcátko, tak. Já si myslím, že jsem připraven. Sice ještě nevolali, ale už je nějakých 15.36. To znamená, že já jsem jim to tady trošku vychladil. Já doufám, že to teda nebude hučet a že se uslyšíme, ale snad jo. A jestli ne, tak bude timelapse, no. Tak, že bych ještě počkal, nebo že bych zavolal. Budeme vzít brýle, čo veče. Ukáž, jak vypadám. By šlo. Proč je to levý zrcátko? To mi zdá, že prostě utíká, že by to chtěl jako trošku, já to zkusím ručo. No, 40, pojedem. Pojedem, není o co stát. Když tam já nedošáhnu, i kdybych se povolal, nebo jo. Já bych ho potřeboval. No, takhle. To bylo sice moc asi, ale... Ej. Nic, já to nebudu rozahovat, oni sice nevolají, ale... Já si myslím, že můžeme jet. Ještě teda zkusím... Ještě zkusím tohle. Čím nižší, tím lepší. Ono, tady ten volant je hrozně malý, většina autobusu má ten volant fakt velký. Tady to je takové jemné. Na, jednička, ruční brzda. A můžeme jet. Tak, nájezd na zastávku máme do 20 minut. Jinými slovy libovolný. Tak, zamáváme rozloučíme se s chlumcem na cidlinu. Tak, pustíme tady místní.
Zrovna jde vlak. Má ještě závory. Tak jeď, neboj se. Čeho se bojíš? Ty stůj. Ta roletka mi... Selek, kurde. Ta ruletka je tam jakože, tam by to chtělo, vejš. To tam je určitě, jako tady vlaky jezdí, my jsme sem přijížděli, tak jeli tři, tak pustili tři, tak čekali jsme tu asi, 10 minut. Tak ono se možná vyjel akorát. 15.44, no, uvidíme. Uvidíme. Uvidíme, ale vypadá to, že jich pustí zase dalších 50. Takže tu společně s těmihle milými lidmi, místními, tady pán Mitsubishi, terénním voze. Tak. To ten uvezl na vrakoviště, ten poslední, ne? Ten je hodně, hodně jetej. A, závora jde hore. Závora jde hore. Tady provoz, tady už nevyjedem, nikdy. Tak, já to odjistím, ty bomby. Už to super. On mě sice pouštěl, on je sice hodný kluk, ale bohužel. A já už jsem tam mohl být, kdyby jsme tady ty, kdyby se nepustit. Co se neděje, tenhle možná. Mě nepustí, tak je. No, ten se pozdě, ne, dobře, díky. Koleje by si tu mohli trošku opravit. A jak je to dobré, jak je to dobrá vesnička. To řazení je taky takový prazvláštní, na to musím tě teď tuknout. Ona se přepne na ta horní řada. A počkej, já se široký pole. Zrcátko bych mírně doprava a mírně dolů. A jak říkám, všechno jenom mírně, no ale náprava trojka, což to už jsme tam měli, tam třeba. To není nic. Tak a tamhle nahoře už to vlastně je. No, to bylo celé takhle, ale každopádně, kdybyste chtěli více videí z takovýhle cest, tady byla dobrá proskoumávačka. Proskoumávačky bychom taky mohli dělat. Každopádně, kdybyste chtěli více takovýhle záběrů, takovýhle cest, vlogíčků, návštěv, vejletů, určitě mi dejte paleček hore, poprosím. Určitě dejte odběr, pokud nemáte. No a já se zase budu těšit do nějakého dalšího videa. Mějte se do té doby krásně, užívejte života, jezděte v Lídně a ahoj.